Dlouho jsem nic neukázal z práce, co poslední dobou bylo. A tady z tohohle bordelu, co vidíte, tak vzešlo tohleto. Jedná se o Bluetooth reproduktor, který jsem udělal z rozhlasu po drátě z 50. let. Já jsem tam akorát udělal nový pajšel, novou síťku, místo magického oka jsem tam dal LED diodu. Vzadu akorát jediné, co je potřeba, tak jsou konektory pro nabíjení. Pro univerzální nabíječku je to na banánky, drátky a i krokodýlky na kleštičky, takže velmi multifunkční. A teďka ukázka z provozu. Jinak jsou tam dva středové reproduktory, taky z 50. let, tak jsem využil hlavně to, co už mám jako materiál. Jinak výkon to má pěkný, je to 2x5 W a tady to je zhruba tak třetinový výkon, ale pro představu maximálně zhruba takto. A to je vše. Pak mě čeká ještě dodělat druhý Bluetooth reproduktor a co je hlavní, co už tady dělám od května, je domácí jukebox. Takže máte se na co těšit.